bude levnější elektřina, má to vysoký potenciál. Ovšem malé modulární reaktory nesměřují pouze na elektřinu, ale také na teplo. Reaktor, který navrhujeme v Řeži, tak ten využívá roztavenou sůl. Na prvním místě samozřejmě je maximální pasivní bezpečnost, ale současně například převozitelnost. Marek Ruščák, vedoucí projektu modulárního reaktoru v Ústavu jaderného výzkumu v Řeži. Dobrý den. Dobrý den. Díval jste se na seriál HBO o Černobylu? Díval jsem se na něj. S jakými pocity? Jednak bylo to určitý flashback na školu, kdy jsme se vlastně učili den po dní, jak ta havárie probíhala. Bylo hezké vidět, že nám to říkali velmi podobně, tak jako to bylo v tom seriálu. Ano. A rozhodně velmi poučné, velmi užitečné úvod pro všeobecnou problematiku vlastně jaderných havárií. Čím je to, řekněme, inspirativní nebo obohacující vidět i ten seriál, vlastně celý ten příběh, potom pro to vaše následné studium? Je to, v zásadě je to něco, čemu se říká, je na to anglický termín lesson learned, to znamená, poučili jsme se, řekněme si, jak se to dělalo, jak se to dělat nemá, jaké to má následky a jakým způsobem vlastně tomu můžeme předejít. Chápete obavy z jaderné energetiky? Měli jsme potom tady, řekněme, problém v uvozovkách ve Fukušimě. Ten seriál znovu, řekněme, znovu se zabýval tou problematikou v Černobylu. Německo například zavírá své jaderné bloky. Vůbec ten pocit, ta obava z toho jádra? Ta obava je pochopitelná, vychází aspoň z mé zkušenosti, především z radiace, kterou nevidíme. Co nevidíme, toho se obáváme. A já si dovolím říct, že se to nevztahuje pouze na jadernou energetiku, ale velmi aktuální problém, virus z Číny, vlastně ten také nevidíme, ten se také šíří nějakým způsobem a ty obavy z toho jsou vysoké. Takže obavy jednoznačně chápu. Ovšem na rozdíl od toho viru, jaderná energetika je výrazně lépe podchytitelná a zaručení bezpečnosti je na velmi vysoké úrovni. Technologie to je jedna věc, a pak je tam ten lidský faktor, o čemž mimochodem mluví také ten seriál. Poučili jsme se i v tom, nebo máte pocit, že jsme se poučili, no vědci se poučili i řekněme po té lidské stránce, mít trochu větší respekt před zákonnostmi přírody, když to řeknu možná pateticky. Poučili jsme se určitě. K těm poučením nedošlo pouze z Černobylu, ač Černobyl se skloňuje nejčastěji. V zásadě každá příhoda, ať už velká nebo nicotná, je hlášena smezní poučení, abych použil určitý absurdistický příklad. Dnes, pokud na jaderné elektrárně v kantýně hoří mikrovlnka, musí se to hlásit na dozor. To znamená míra vlastně té bezpečnosti, míra vnímání těch hrozeb a nejdůležitější určitá kultura bezpečnosti, která zatím stojí. Tedy pokud se cokoliv stane, vždycky to dáme hned vědět. To je naprostý základ a poučíme se z toho. Tak to tu funguje už velmi dlouho a velmi dobře. Řekněte mi, vy pracujete na vývoji malých modulárních reaktorů. Ano. Doufám, že to říkám správně. Co z toho budu mít? Jako daňový poplatník, jako divák, který se na to dívá. Co to je za technologie? Co to může přinést? Přinést to může několik aspektů. První je ekonomický. Pokud se malé jaderné reaktory budou vyrábět tak, jak jsou zamýšleny, tedy lidsky řečeno jako baťa cvičky, ceny půjdou dolů, bude levnější elektřina, má to vysoký potenciál. Ovšem malé modulární reaktory nesměřují pouze na elektřinu, ale také na teplo. Já hrozně rád používám příklad teplárny ve Dvoře Králové nad Labem, protože tam tu částečně jsem, ano. Kde ta teplárna je relativně velká, zabírá velkou část města, konec konců není bezemisní, a takovouto elektrárnu by mohl nahradit malý modulární reaktor, který svojí rozlohou by se vešel dvakrát na staroměstské náměstí a dokázal by dodávat teplo bez v zásadě žádných emisí. Takže fakt to znamená, že bavíme se tady převážně o té velikosti, o tom, jak to bude vypadat, že to je skutečně, že třeba každé, když to přeženu, každé krajské město, každé okresní město, možná do budoucna i každá vesnice může mít svůj malý jaderný reaktor, který díky kterému bude
ta která obec úplně soběstačná? Ono je hrozně nezbytné si říct, co znamená malý. Tady v tomhle tom, když se řekne malý modulární reaktor, jakožto terminus technicus, tak jak je využíván v technické branži, má svoji definici, znamená to, že je menší, že má méně nebo rovno 300 MW elektrických. V porovnání například temelínský reaktor má 1000. Ovšem malý modulární reaktor může být 300, 200, 100 a nebo dokonce i 20 MW. To znamená, v závislosti na té velikosti by potom bylo buď to u krajského města, nebo by se mohlo jednat taky pro v zásadě celý kraj, anebo jenom pro Dvůr Králové nad Labem. A řekněte mi, ten princip je, když to řeknu hodně zjednodušeně, je stejný, je to prostě v podstatě malý Temelín, nebo to, co vy zkoumáte. Tam si teď myslím, že je jako jeden velký podstatný rozdíl. Ten rozdíl je zásadní v technologii, nikoli v principu. Princip reaktorů je podobný jako princip uhelných elektráren. Vy potřebujete teplo, to teplo přenést do nějakého chladiva, média, které na konci přes několik okruhů roztočí turbínu, která vyrábí elektřinu. Rozdíl malých modulárních reaktorů nebo nových reaktorů nové generace je ten, že využívá nové druhy médií. Dneska se využívá voda. Jako klasické jako chladivo. Na chlazení se používá voda. Reaktory, které jsou takzvané čtvrté generace, vodu nevyužívají, využívají jiná média, v celku obskurtní pro, dejme tomu, běžného člověka. Ale ta média sebou nesou velké výhody, speciálně z hlediska bezpečnosti. Třeba co? Jste říkal, jako, že to je takový například, zvláštní pro lidi? Například reaktor, který navrhujeme v Řeži, tak ten využívá roztavenou sůl. Jedná se o fluoridovou sůl, není to sůl, jaká se využívá v kuchyni, ale stále. Už jsem si říkal, že bych jako z kuchyně najednou. Stále je to sůl, která operuje na teplotách okolo 700 stupňů při atmosférickém tlaku, je vlastně schopná to teplo přenášet. V porovnání s vodou, která musí být pod vysokým tlakem, aby vůbec mohla být na 300 stupních, jako jsou dnešní reaktory. Čím vyšší máte teplotu, tím účinnější máte přenos tepla, ale čím nižší máte tlak, tím vyšší máte bezpečnost. Takže když půjdeme na ten základ, je to tak, že to chladivo není prostě ta voda, což byl problém třeba u Fukushimy, protože najednou jako vlastně tam ta voda byl, nebo vůbec to chladící u toho Černobylu také, že prostě přestal jako chladit ten reaktor, tím, že tam vnikla, že mi nebude brát za slovo, ale je to prostě sůl. Jako to chladivo, je prostě takzvaná fluoridová sůl, ano, a nese sebou zásadní výhody oproti té vodě. Když to řeknu jednoduše, všichni známe boilery. Boiler vám může prasknout, a když vám praskne boiler, který je natlakovaný, tak se vám najednou všude, nejenom že vybuchne, rozletí se po celé místnosti, všude jde pára, všude jde horko. Když máte reaktor na soli, tak toto nehrozí, protože ten tlak tam není, takže i kdyby něco prasklo, tak to prostě vyteče ven pomalu, ale není příliš důvod pro to, aby to prasklo. Ta bezpečnost z toho v zásadě vyplývá. Jak daleko jste s tím výzkumem, respektive s tím, aby jste opustili Řeš a šli do nějakého toho krajského města? Prostě uvedení do praxe. Uvedení do praxe je těžká otázka, závisí na mnoha faktorech, mimo jiné financováním. Existují optimistické předpoklady, existují méně optimistické předpoklady. Každopádně známe sérii kroků, ke které musí dojít. Musíme nejprve dojít k experimentální jednotce, ke které doufáme, že se dostaneme do roku 2030. Od té experimentální jednotky. Bavíme se o nějakém bloku, který Bavíme se o zařízení, které nám potvrdí, že ta technologie funguje, že všechno funguje jak, tak, jak má, že se může přejít vlastně k výrobě první jednotky už jaderné a připravené k využití. To jsme probrali výhody. Má to nevýhody? Nevýhody, jako všechno má nevýhody. Ta sůl má nevýhody především v tom, že koroduje velmi, velmi rychle téměř cokoliv. To znamená, výběr materiálu, ze kterých postavit ten reaktor, je náročný. Všichni známe nerez. Nerez je nerezí, protože má v sobě chrom. Tato sůl vlastně reaguje s chromem velmi, velmi špatně, skoroduje ji velmi efektivně, takže pokud byste použil nerez,
tak za zrezne. Několik hodin zrezne. Tedy výběr materiálu je náročnější, ale v Řeži vlastně probíhá už více než 10 let výzkum materiálů, které jsou schopny vlastně toto prostředí zvládnout. Vy jste zmínil i cenu, že by to mělo být levnější. Jak je to, přemýšlí se o dostavbách, jak Temelínu, Dukovan, jak je to finančně náročné? Nebo dá se už teď vyjádřit, o kolik by to bylo levnější? Tento princip těch malých modulů? Princip všeobecně modulů, nenutně toho našeho, ale princip všeobecně modulární výroby spočívá v tom, že tím, že jich vyrobíte hodně naraz, tak jste schopni dodat tomu zákazníkovi relativně rychle a za relativně nižší cenu, protože nevyrábíte nic naprosto unikátně. Kdykoliv vyrábíte unikátní zařízení, jedno konkrétní pro tu konkrétní lokalitu, trvá to hrozně dlouho. Jakmile jsme v modulárním světě, toto funguje velmi rychle. To znamená, uvedu příklad, pokud nějaká firma dodává reaktory, je na to připravená modulárně. Dnes očekávání nových reaktorů je na velmi dlouhou trať. U těch malých modulárních se bavíme o 5-6 letech od, dejme tomu, podepsání kontraktu po výrobu elektřiny, což je naprosto zásadní urychlení, což sebou nese i to, že vlastně to investiční období, tedy to období mezi podepsáním smlouvy a mezi generováním elektřiny je výrazně kratší, což to také vlastně vytváří právě z hlediska cash flow, z hlediska financí výrazně, dejme tomu, žádostnější technologii. Uvědomuje si to stát? Samozřejmě. Zahrnout to do nějakého toho energetického mixu, počítá ano. S tím? Protože dnes je tlak na ty, řekněme, znovu obnovitelné jako zdroje energie, tak patří to? Určitě to patří. Ministerstvo průmyslu a obchodu se zásadním způsobem věnuje otázce malých modulárních reaktorů. Vlastně probíhají diskuze s potenciálními dodavateli malých modulárních reaktorů, jako například americký NuScale. Shodou okolností dnes na Ministerstvu průmyslu a obchodu došlo k jednání mezi GE Hitachi, dodavatelem malého modulárního reaktoru, a zástupci českého jaderného průmyslu. Jak se na tu, když to hodně zjednoduší, na tu sůl dívají vaši, řekněme, i kolegové, partneři vůbec jako ve světě? Protože tak to je to unikátnost. My vlastně v České republice máme velké štěstí, že před 10 lety byl jeden člověk, který na sůl vsadil, a tehdy před 10 lety vlastně se solí nepočítal téměř nikdo ve světě. Tři, čtyři roky zpátky, najednou svět se zaměřil na sůl a my jsme v tu chvíli mohli říct, už máme 6-7 let zkušenost se solí, umíme s tím pracovat, jsme na špičce, všichni to chtějí, my už to máme. To znamená, v zásadě to otevřelo velkou spolupráci se Spojenými státy, s dalšími zeměmi Evropy, s Kanadou. To znamená, v tuto chvíli vlastně, co se týče experimentálních zkušeností se solí, je na tom Česká republika téměř nejlépe. Nechci říct nejlépe, protože neznám všechny projekty, ale z toho, co vím, tak minimálně jsme na špičce. Možná to bude znít divně, jak se to bude vyvíjet s cenou soli. Teď nechci jako říkat, jestli to zdraží sůl pro domácnosti, ale bez pochyby, pokud to bude úspěšné, tak to bude přece nová jako komodita, o kterou bude zájem. Ano, tuto konkrétní sůl vyrábí ve Spojených státech. Nejdražší část té soli je litium. Ano. O litium je velký zájem všeobecně. To znamená z hlediska baterek, z hlediska všeho možného. Nabízí se mnoho řešení, které vlastně tyto potřeby kombinují. Čistě hypoteticky mě napadá scénář, kdy potřebujete nabíjet velké množství baterek pro auta a potřebujete něco, co vám tu energii dodá. A pro baterky už potřebujete to litium, které je to nejdražší na té soli. No tak už vlastně se vám i snižuje cena toho reaktoru a můžete ten reaktor používat pro to nabíjení. To je čistě hypotetický příklad, ale litium je jednoznačně středobod.
Když se ještě poslední věc zajímá, bavíme se o, řekněme, jak ten, který zdroj energie je čistý vlastně. Jak je na tom ten váš malý modul? Bude, jako řekněme, méně náročný k přírodě? Teď se spíš bavíme o nějakých odpadech, který bude produkovat. Bavíme se o odpadech, tak jaderný odpad z našeho reaktoru je výrazně menší množství, než když jde o velké reaktory, takzvaně ta účinnost využití toho paliva je velmi vysoká. Co se týče výroby skleníkových plynů během celé životnosti elektrárny, tak takovou analýzu jsme nedělali, ale je třeba říct, že všeobecně jaderný průmysl je na tom velmi dobře. Pokud se bavíme o... I z hlediska recyklace? Pro i z hlediska v zásadě od začátku do konce toho cyklu té elektrárny, od výroby přes provoz až po decommissioning, tak jaderná energetika je srovnatelná s tou větrnou například. Během provozu máte naprosto marginální produkci CO2 nebo jiných skleníkových plynů. To, co jde z temelínských věží, je pára. Ano. Takže tam jsme na tom jako jaderný průmysl všeobecně velmi dobře. A tak kdykoliv víte, jak se mezi lidmi nebo stát chce úložiště jaderného odpadu, tak hned někde vyhlásí referendum, tak většinou ty obce prostě jako nechtějí, mají z toho obavu. Chápete? Že, samozřejmě to chápu. Takovéto obavy jsou pochopitelné. Z velké míry vychází také z absence zkušeností těchto lidí s takovýmto úložištěm. Je třeba říct, že v současné době funguje úložiště ve Finsku, kde funguje dobře, my se poučíme a uvidíme, do jaké míry vlastně můžeme tyto znalosti přenést k nám, popřípadě najít i na řešení. Poslední věc, v čem je jako atraktivní to, je nějak zajímavě designově stvárněno, nebo je stoprocentně zajištěno jako nepropustnost? Nepropustnost je tam vysoká, ale ta atraktivita je v tom, že jedna z prvních. Jedna z prvních vůbec. Jedna z prvních úložišť, které takto fungují, tak jak mají. Je to vlastně celé postavené na nové technologii, která je relativně složitá, ale znovu, tak jak jsme začínali, ta lesson learned z toho vyplyne, a uvidíme jako Česká republika, jak se z toho poučit. Ještě mi napadá vlastně poslední věc, když se ještě vrátím k tomu modulárnímu reaktoru. Vy jste totiž, myslím, pro E15 zmínil také design. Mám si pod tím představit, že i jako plánujete do budoucna, aby ten modul nějak vypadal, řekněme, jako z estetického hlediska? Nebo co si pod tím mám představit? Ne. Design toho samotného zařízení je vysloveně otázka toho, jakým způsobem to zařízení navrhnout, aby splňovalo ty požadavky, které my po něm budeme chtít. Což na prvním místě samozřejmě je maximální pasivní bezpečnost, ale současně například převozitelnost. Chceme, aby ten náš konkrétní reaktor fungoval nebo operoval v takovém směru nebo systému, že na jednom místě ve fabrice všechno vyrobíte, zjednodušeně řečeno tři kontejnery, primární, sekundární, terciální okruh. Ty převezete tam, kde to chcete provozovat, tam to provozujete 7 let. Poté dáte celý ten primární okruh stranou vychladit na 3 roky, mezi tím dodáte novou baterku, znovu zapojíte, pokračujete a po těch 3 letech, co ten původní primární kontejner schladne, celý jak je ho vezmete a odvezete ho zpátky, kde se teprve otevře a kde se bude manipulovat s tím palivem. To znamená, nebude docházet k žádné manipulaci s palivem na tom místě, kde se to bude provozovat, což je znovu zásadní krok k bezpečnosti v určité lokalitě. Jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Moc děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji.